Určitě jsou na světě exotičtější země a já nejradši jezdím na Slovensku. A vždycky se tam dozvím něco nového nejen o světě, ale taky o sobě. Začalo to už kdysi dávno v dětství, když jsme byli ještě Československo. První moje, vlastně naše cesta do rozvedeného Slovenska vedla v roce 1993 a byla svatební. Čím častěji se do téhle malé země velkých příběhů vracím, tím intenzivnější mám jeden pocit. A to, že mezi domovem a zahraničím máme ještě jednu kategorii. Slovensko. Rád bych se s vámi o ten pocit podělil. Pomozte prosím na svět knize, která by vás mohla inspirovat k toulkám po krásné zemi našich nejbližších sousedů.